Takže lidské správání nebo chování. Zaměříme se na lehkou definici jenom, pak na nějaký vědní obory, které se tomu věnují. A tam je velice důležité nějaký prostředí, tomu se budeme věnovat víc. Protože to je opravdu to, co ovlivňuje to lidské chování. A pak samozřejmě využití té vědy pro ten budoucí rozvoj k tomu, aby jsme se dostali k té ekonomice zdrojů, tak tohle je vlastně nástroj pro to, aby jsme využili tu vědu, ty sociální vědy, neurobiologii a takovéhle věci k tomu, aby jsme přizpůsobili to prostředí tomu člověku tak, aby jsme se pohnuli jako lidstvo dál. Takže definice toho lidského chování zní asi tak, že je to soubor vnějších projevů člověka, takže se na něj díváme tak, jak se chová, na základě toho si stanovíme nějaký různý vědní obory, například etologie, psychologie, sociologie, neurologie, těch věd je spousta, který se tímhle tím zabývají, ať už více či méně. A samozřejmě pak se to dá dohromady a máme z toho nějaký obrázek společnosti, poučíme se i z historie, díváme se na to, jak se lidi chovali dřív. Podle mýho názoru dneska je hloupost děti učit nějaký data, kdy byly jaký bitvy, aby to jmenovali na paměť, ale myslím si, že je třeba jim vysvětlit, proč se tak děje, kde vznikl problém, o čem se ty lidi spolu bavili, pokud to víme, a nastínit jim prostě tu situaci a nechat na nich, aby si kriticky z toho vybrali, jak se asi to mělo vyřešit. A pak jim můžeme třeba říct, no ale vyřešili to takhle a vysvětlíme, proč to takhle vyřešili. Takže to všechno souvisí s tím vzděláním, s tím prostředím, ve kterém žijeme, v té kultuře, v které jsme. Tolik asi k tomu, nevím, jestli Tomáš má něco na doplnění. Už jsem vám povedal to, že když hovoríme o lidském správání, a keď chceme pozorovat lidské správání a zkoumat ho vědecky, a potom musíme pozorovat to, co je pozorovatelné na vonok. A k tomu patří aj a verbálne správanie, ktoré je veľmi dôležité, ktoré skúma tá všeobecná semantika a behaviorálna psychológia, ale k tomu spomu sa asi dostaneme neskôr. Takže máme tu ty vědní obory, vymenuji ich jenom pár, jsou málo k ním, aby jsme si udělali takový obrázek, čemu se ty věci vlastně věnují, tak je to například etologie, známá jako biologie chování. Tam vlastně se zabývá hlavně tím, co je vrozený a co je naučený chování. Všichni si myslí, že lidi jsou takový, že ty války vždycky byly a budou, že lidi jsou takový. Musím je zklamat, není to pravda, vědci vědí, že to není pravda. Vědci vědí, že máme nějaký vrozený chování, který je dědičný, to vás přizpůsobí na to místo, kde žijete, na to podnebí, na ty potraviny, které tam jsou, případně na i nějaký informace další genetické, které matka dostala z té přírody okolo sebe a předává ho na dítě. Takhle vzniká prostě ten člověk a je to řízeno přímo z mozkových ústředí, aniž bychom nad tím přemýšleli, to se prostě děje na pozadí té naší mysli. Pak máme naučené získané chování, které se vytváří tím učením, tím, že vy jste v tom prostředí a máte jako dítě ty podněty, lidi na vás mluví, máte barvy, máte předměty a to, co tomu dítěti ukážete, tak to se ono bude učit. Proto je to velice důležité, aby jsme se zaměřili na ty naše děti. Už jako rodiče všichni ukazují třeba, že škola a že politici a že je učíme smysly. Pojďme je to učit doma, pojďme těm dětem ukázat, tohle je možný, takovýhle technologie máme, tohle jsme dokázali, takovýhle jsou zvířátka. Takhle se tví kamarádi k tobě ve škole chovají, protože je zatím to a to. Nemyslíme si, že ty děti jsou hloupí, oni jsou velice chytrý, velice. Například ve firmě, kde jsem dělal, tak máme manažery, ty vždycky jezdí na nějaký krásný školeníčka, tam jim dali za úkol z obdélníků udělat 12 stejných částí a oni tam začali vymýšlet čáry, prostě jak to rozdělit. Přišla holčička malá a toto vyřešila do 10 vteřin, prostě si to rozdělila na 12 stejných dílů, nalajnovalo to a hotovo prostě. To dítě není zakomplexovaný nebo nejsou na něj naložený takový ty paradigmata té společnosti, kdy se někde něco někde dozvěděl a papoučku je to dál, aniž by se zeptal, proč to tak vlastně je. Takže tolik k té etologii, nevím, jestli Tomáš chce něco dodat k tomuhle. Tady je to spíš, budu si jenom říct, že těch vědních oborů je hodně a samozřejmě společně spolupracují a dotváří nějaký určitý obrázek té společnosti. My to musíme udělat, ten obrázek té společnosti znova pro dnešní dobu a vzít to hlavně jako relevantní informace, jako vstupní informace pro to, aby jsme vyřešili ty problémy jako lidstvo. Máme tady psychologii, která se zabývá mentálními procesy a tělesným děním na fyziologický a neurobiologický úrovni taky, takže oni chápou tělo, chápou mozek, jakým způsobem pracuje a co se z něj odvíjí dál.
Samozřejmě tyhle ty poznatky se využijí k zlepšení dalšího života. Je tam další vysvětlení pojmů, tak aby se ty věci mezi sebou domluvily. Tady to může znít třeba malinko vtipně, že máme pojmenovat, co je to emoce, co je to pozornost, co je to motivace, osobnost. Je to proto, aby ty věci se domluvily, o čem přesně oni mluví, protože tam si přesně musíte vyspecifikovat tu terminologii, abyste si oba dva rozuměli, abyste mluvili o tom samým a pak se mohli posunout dál. Což mnoha lidem chybí, někdo něco řekne, ten si pod tím představí to svoje a najednou jsou v konfliktu úplně třeba zbytečně. Jo. Asi nemá Tomáš nic. Já to také jenom projedu, tam k tomu se nedá moc co dodat, asi je to takový krátký popis jenom těch věd, tak já to nebudu úplně zdržovat. Sociologie, tam se zase zabývá celkovým obrazem té společnosti, ty společenství těch lidí, jak mezi sebou, v historii i současně, jaká je ta situace, nálada, kdo nemá rád koho, snaží si to popsat, vysvětlit, naučit lidi, že prostě by se měli chápat jeden druhýho, porozumět, snažit se být malinko na té straně té lásky, když to řeknu úplně takhle blbě, neinženýrsky, jo. Samozřejmě povaha těch poznatků je pravděpodobností, každý sociolog se na tu společnost podívá svýma očima, řekne, jak on to chápe, pokusí se dovysvětlit přesněji, jak on to chápe a pak se o tom nějakým způsobem baví dál. Máme tady dva výzkumy, kvantitativní, kvalitativní, nebudu úplně tady vysvětlovat zbytečně detaily, je to jenom o tom, jakým způsobem to popíšete. Je to ovšem všechno zase na základě vědecké metody, jasně striktně daný pravidla, i když je to takovýhle v úvozovkách abstraktní téma, který nemůžete postavit z dalších materiálů, ale i tohle z toho umíme. Tady už to bude zajímavější, tady i Tomáš určitě bude mít potom co dodat, vliv prostředí, to je ta nejdůležitější věc, co si musíme uvědomit, že člověk je opravdu takovej, jaký má prostředí kolem sebe. Jestli my si tohle řekneme, že to chápeme, vysvětlíme si to a řekneme, pojďme tedy to prostředí nastavit tak pomocí ekonomiky zdrojů a dostatku, tak aby jsme prostě vyloučili veškerou tu kriminalitu, pocit někoho zabíjet, pocit krát, pocit toho, že chci něco ukrást, někoho zabít, že se bojím o život. Tohle prostě my umíme vyřešit a víme, že ty lidi takový nebudou, protože nebudou mít důvod, budou se věnovat úplně jiným věcem. Takže tady máme například obrázek toho pána, o kterém mluvil pan Fresco, jestli někomu nevadí, že má jenom 5 hlav, on řekne vadí samozřejmě, protože můj brácha má 20 hlav, prostě je to jenom, tak on žil, on nic jiného nezná. Ještě k té genetice a k tomu, jak ty lidi jsou postavení, tak když vezmete třeba pan Fresco, to taky velice rád říkával, nacismus, tak jediný rozdíl mezi velkým nacistou je jenom to, jak dobrý měl mozkový tkáně a jak mu pracoval rychle mozek. Jinak to byli nacisti všichni ve stejné ideologii a ty lidi tomu věřili, protože nic jiného neznali. Ty děti, které takhle byly vychovávány, nevěděli, že existuje něco jiného někde. Stejně tak jako Eskimák na severním pólu, ten nepotřebuje klimatizaci, ten by určitě nevěděl klimatizace lednička. Proč bych to měl chtít, vůbec ani neví, že něco takového existuje. Protože tam má let úplně všude. Takže samozřejmě tohle to a vysoká přizpůsobivost lidí, my lidi jsme schopni se přizpůsobit úplně všemu. Jenom musíme už dneska si to uvědomit a uvědomit si, že tu moc má každý z nás. My si ani neuvědomujete, jak silná ta společnost je a jak ten systém je chatrný, že když se dáme všichni dohromady, tak se to prostě povede a stane se to a my sami si to prostředí nastavíme tak, aby to fungovalo. Nevím, jestli Tomáš chce dohodnit něco. Já bych se dodal, lidé častokrát hovoria, že čo s lidmi, kteří vyrastali v rovnakom prostředí. A toto je argument, s kterým se často stretávame. A tu by som povedal to, že nikto nikdy nefunguje alebo neexistuje v rovnakom prostredí ako druhý človek. Z toho dôvodu sa na tú istú vec pozeráme z dvoch rôznych uhlov pohľadu, z dvoch rôznych tiel. A taktiež deti, ktoré vyrastajú v tej istej rodine, nemajú to isté prostredie. A pretože majú rôzny vek, a stretávajú sa s rôznymi ľuďmi, neprežívajú tie isté skúsenosti. A preto nikto neexistuje v tom istom prostredí ako niekto druhý. A tady máme poslední věc, na kterou bychom se chtěli zaměřit, a to je využití té vědy. Už jsem o tom malinko mluvil, že je třeba si uvědomit, že v dnešním světě jsou ty sociální vědy a to lidské chování a ten vliv toho prostředí číslo jedna, na co bychom se měli jako lidstvo zaměřovat. Zaměřujeme se na to i my jako tým,
že prostě ty lidi chceme vzdělat, chceme, aby měli tuhle informaci a naložili si podle svýho sní. Jenom chceme říct, že ta varianta tady je. A jedná se jenom o to, že se shodneme, zadej se prostě ty úkoly těm vědeckým týmům. Ve všech polích, co vás jenom můžou napadnout, řekneme, tohle jsou problémy, které teď řešíme, pojďme to vyřešit, tak to prostě vyřešíme. Nemám o tom nejmenší pochybnosti. Důležitý je, že když máme nějaký problém, teď jako lidstvo, protože opravdu ten problém klima, všechno je to pravda, hrozí nám vyhnutí, dejme tomu 2-3 generace, možná to nebude ani tak dlouho trvat, tak my se na ten problém musíme podívat z jiné perspektivy. My jsme pořád v těch penězích, pořád jsme tam, aniž bychom si uvědomili, že to nás vlastně ovlivňuje a děláme to, proč děláme. Každý den ve strachu, ve stresu, musím do práce, hypotéka a už jsem v tom kole a teď je pro mě strašně špatně stravitelný, že bych měl vyskočit z toho systému, ale my to děláme třeba po práci, dá se začít takhle a postupně začít budovat něco, co nám naopak víc a víc času, aby jsme se posunuli kam bychom chtěli. Takže jedná se o to, že otestujeme ty hypotézy v praxi a uvidíme, co to přinese. Nevím, jestli Tomáš chce k tomu dodat, k tomu budoucímu vývoji. Já bych to takhle uzavřel, asi je tady docela vedro. Už těch informací jsme na vás nasypali hodně, teď budou už nějaké přednášky a panelová diskuze. Takže děkujeme za pozornost. Můžeme se podívat dál.